Recept ministra financí na šetření, říká pan Stanjura. Musíme snižovat počet zaměstnanců ve veřejné sféře a být zdrženliví, co se týče zvyšování platu. To je teď nejlepší recept. Ano, takže pan ministr dostal 90 miliard a nechce ty peníze vrátit lidem. Teď ten směšný příspěvek pro děti 5000 korun, co říkají úředníci. Odbory úřadu práce hrozí stávkou, pokud vláda nezvýší od září o 10% tarify zaměstnanců ve státní službě. Odbory se obrátily na ministra Mariana Jurečku. Plánované zvýšení se totiž netýká pracovníků, kteří jsou ve státní službě. Takže ty, kteří mají nejvíc práce, ty peníze nedostanou. Vláda začíná mluvit o dani z mimořádného zisku. Do 10. září má rozhodnout. Takže tato vláda i likviduje investice akcionářů ČEZu, protože v momentě, kdy vláda vyhlásila to, že zdaní energetické společnosti, tak samozřejmě burza se propadla. A jaké jsou dopady fungování této vlády z hlediska maloobchodu? No samozřejmě lidi se bojí, lidi šetří, lidi nevědí, co bude. A za červen poklesly tržby maloobchodu. Oděvy a obuv o 13%. Výrobky pro kulturu, sport a rekreaci. Ano, lidi přestávají navštěvovat tyhle zařízení. 12% mínus. Elektronika 11% mínus. Domácí potřeby 10% a pohonné hmoty 7%. Ano, takže vláda kasíruje, lidi se bojí, šetří, nevědí, co bude a jenom chaos.